Partnerem tohoto kanálu je společnost Golden Gate. Dobrý den, jmenuji se Petr Horký a vítám vás u mě na Houseboatu. Ahoj. Dnes pokračuje seriál podnikatelských příběhů. Štve mě, že si u nás pořád dost lidí myslí, že každý podnikatel je hnaný chamtivostí a větou jednoho českého politika, že údajně všetci kradnou. To není pravda. A tak přináším příběhy, které dokládají opak, které v sobě mají dobrodružství a u kterých věřím, že pomůžou, abychom si v Česku líp rozuměli. A kdo ví? Třeba to někoho bude inspirovat, sebere odvahu a doslova z ničeho vykřeše firmu, která bude fungovat v několika zemích světa. Kdo ví? Možná, že jste někteří zrovna dnes měli na sobě batoh, tašku anebo kabelku od firmy, kterou založil můj dnešní host. Protože jeden takový příběh nese můj kamarád Lukáš Matějček. Začal cestovat, dostal nápad, pak na něm usilovně pracoval a dnes má jeho značka Begint obrat v desítkách milionů korun. Poslechněte si to sami. Kdo budete chtít kompletní rozhovor, včetně osobních zkušeností a rad Lukáše Matějčka, pojďte na můj kanál www.herohero.co/Petr Horký. Odkaz najdete i v popisce tohoto videa. Předem děkuji za každý like i komentář a zaklikněte si i odběr tohoto kanálu. Díky za každou podporu, komentář i zájem. A teď už si pojďte poslechnout příběh, který začíná okradením v Íránu a prozatím končí podnikáním na třech kontinentech světa. Respondent, kterého tady mám dneska, to je chlapík, se kterým se známe, střelím od boku 10 let, možná díl. Potkali jsme se jako vlastně dva nadšení cestovatele, pak jsme se nějakou dobu neviděli, neslyšeli, já jsem si úplně jako přirozeně kupoval nějaké věci, co se mi líbily. A pak jsem zjistil, že najednou firma Begint, od které jsem doma měl už koupené nějaké věci, patří zrovna jemu. On ji vybudoval, vydupal ze země a ten příběh jako jeho osobní a příběh i podnikatelský, vidíte, jak tu křivku dělám jako směrem nahoru, je podle mě velmi zajímavý. Takže jsem rád, že tady dneska vítám Lukáše Matějčka. Ahoj Lukáši. Ahoj Petře. Čau. Tohle ti chci ukázat. Tohle jsem si koupil jako asi první věc z provenience tvé společnosti Begint jako obal na počítač. A pak tady mám ještě nějaké další věci, ke kterým se asi průběžně dostaneme. Kolik ti je roků? Je mi 27, v listopadu mi bude 28. Kolik roků má společnost Begint? Společnost Begint. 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 Kolem mě tomu všichni říkají Begint. To chápu. Jako česky prostě. To je prostě Česko, no, v tomhle tom. A ty jo, no, jestli ten název je odzvolený správně nebo špatně, to se uvidí. No, ale, a kdy vznikla? No, vznikla v roce 2017, takže teďka to je 6 let. 6 let. Jaký má roční obrat? Roční obrat má, v loni jsme měli zhruba okolo 45 milionů bez DPH. Už jenom toto mě přijde jako strašně důležitá zpráva. Ve věku pod 30 let, během 6 roků, může vzniknout firma, může člověk vybudovat firmu, která za rok otočí desítky milionů. Zbývá, jste v plusu, zbývá i nějaký zisk. To je ještě důležité dodat. Zbývá. Něco zbývá, není toho nějak moc, aby jsme si mohli kupovat drahý auta a velký dovolený, aniž bychom to chtěli, ale všechno necháváme většinou ve firmě, protože prostě si uvědomujeme, že opravdu ty první léta se to potřebuje dávat zpátky, aby to někdy potom mohlo vyrůst daleko větších rozměrů než momentálně. Takže něco zbývá, ale není toho strašně moc. Dluhy? Je firma zdravá? Jak na tom jste? Nepotřebuji vědět, abys mi řekl, dlužíme tolik a tolik, ale abys mi třeba řekl, ano, firma je účetně naprosto zdravá, nebo abys řekl, teď je těžký období, já nevím, po revoluci, válka, tak je to složitý. Je teď těžší období, ne tak, že by to mělo znamenat, že bychom vyhlašovali insolvenci nebo něco takového, to vůbec ne. Nicméně je teď těžší období, ale naopak třeba řešíme to tím způsobem, že stále držíme podíly, dva majitele, jak jsme od toho začátku do toho vstoupili, tak stále je držíme. Nemáme za sebou žádného velkého investora a v podstatě se snažíme financovat nějakými provozními úvěry právě jak kdyby u bankovních institucí. Jo, takže všechno jo. Jako v pořádku, taková ta klasická podnikatelská cesta v těch prvních letech, kdy ta firma opravdu začíná od píky, tak logicky, když na začátku měla přesně nula, Tak stojí to i něco, že si ty peníze musíme nakupovat někde jinde a taky za ně platit úroky, což vlastně podporuje českou ekonomiku, takže tak. Takže je to v pořádku, takže s tím nemáš problém. Ne. Prima. Ty jsi řekl, na začátku firma měla nula, tak ještě pro všechny případné skeptiky, dědil jsi po někom nějaké velké peníze? Ne. Tatínek prachatý v Rolls Royce nebo v drahých autech jezdil? Ne. Tak vyhrál z loterii?
Nevyhrál, já jsem si tak jako neměla nula, měla 10 000 korun asi. No. Jako jo, asi SROčko, když se zakládalo, tak jo, jako vstupní kapitál. Tak jsme tam jako dali něco, co jsme museli dát, aby to nevypadalo úplně blbě, protože že jo, tam stačí koruna při zakládání, tak jsme tam každý dali něco málo a ty počáteční vklady, já nevím, dohromady, 20-25 000 korun, něco takového. A já jsem fakt do toho dal těch 10 000 korun, za který jsem nakoupil první nějaký prototypy, za který jsem zaplatil dopravu clo a dání vlastně a dostal jsem to do Česka a to bylo to jediný. Připojil se potom můj společník, který vlastně taky nebyl tam nějaký vklad. Bylo tam čistě, že společnosti půjčil, nakoupil se za to nějaký první materiál a jak to pro společnost prodala, tak se to obratem vrátilo mu, takže zase nic, žádná jako nevratná investice, žádná vlastně jako nějaká půjčka, která by ta byla do teďka, takže fakt jako tak nějak od nuly říkáme, jo, se to tak jo. Nějak stalo, bez nějaký podpory, která vůbec nemyslím si, že by to mělo být něco špatného, jenom no ne, jako to, nebylo odkud brát. Mně se to naopak moc líbí, protože mi přijde, že jako hrozně důležité připomínat, nechci říct, že každý může. Opravdu chce to nějakou cílevědomost, nějaký přístup ke světu, který nemusí být každému vlastní, ale že když se člověk zakousne a rozhodne se, že chce něco vybudovat, takže to jde. A ty si toho prostě jako úžasný příklad. Já jsem tady vzal dvě tvoje knížky, Dobrodruh z paneláku a Dobrodruh z paneláku kniha druhá, autor Lukáš Matějček. Na konci je napsáno volně inspirováno osobním příběhem Lukáše Matějčka, takže trošku si to učesal, jo? Jako trošku si to upravoval při psaní. Myslím si, že ty zásadní věci, které by měly být takové, že si ten člověk jako řekne, chci se na základě toho inspirovat, chci na základě toho něco udělat, chci na základě toho mít nějaký pohled nebo něco takového, tak ty ne, ty jsou fakt jako tak, jak se staly, možná právě zbytečně až moc do detailu pro někoho třeba, ale já se před toho nějak nebál, jsem se snažil být tak jako nahej před těmi čtenáři, ale některé věci, které za mě nebylo důležitý fakt striktně jako držet, tak tam jsem v podstatě to tak nějak třeba skládal dohromady ten příběh a vlastně tak jako trošičku ohýbal, aby to bylo vlastně jako čitelný, aby to toho člověka bavilo, aby tam byla nějaká linka, která provází tím celým dějem. Takže tak. Mám v ruce úvod první knihy. A jak říkal, že se tam přiznáváš, až jako, že tam seš nahý před tím čtenářem, tak já se s dovolením kusek vypůjčím. Zrovna to je situace, kdy ti v Iránu odjel taxikář i s tvým batohem a všemi věcmi. Byl jsem v tom sám a navíc bez většiny věcí, na které jsem šetřil přes 4 roky. V té krosně bylo téměř všechno. Oba dva stativy, notebook, bráchův tablet, který pak máma ještě 2 roky splácela, oblečení, spacák, stan, nabíječka na mobil a všechny adaptéry pro nabití baterek do foťáku a kamer. Všechno během chvilky bylo pryč. A pak tady v ten moment se to ve mně zlomilo. Klesl jsem na kolena a začal jsem hystericky plakat. Vůbec mě nezajímalo, že klečím uprostřed iránské dálnice. Bylo 9 hodin ráno a malé město poblíž jižních břehů Kaspického moře se pomalu probouzelo k životu. Tož to není úplně dobrý začátek velkého biznisu. Co se to stalo tehdy v tom Iránu a jaký byl tehdejší Lukáš Matějček, když bys měl sám sebe potkat? Mně to přijde strašně dávno. Mně to přijde fakt jako jiný život úplně. Už je to fakt dlouho. Je to teďka, to je vlastně 9 let. A přijde mi to fakt strašně dlouho. No a tehdy byl jiný úplně jiný. Tehdy to byla vlastně první cesta, úplně první nějaká zkušenost s nějakým větším cestováním. A byl strašně svobodný, nespoutaný a plný jako života, ale byl neskutečně jako neučesaný, fakt takový jako syrovej Lukáš, který měl před sebou jako z toho strašně spoustu, ani se nedokázal v tu dobu jako představit, co všechno to je. A snažil se tak nějak jako najít asi sám sebe nebo se nějak jako realizovat. To hledání si dělal skrze cestování, nacestoval z toho poměrně hodně. Jihovýchodní Asii máš projetou, Jižní Ameriku máš projetou. Pracoval jsi ve škole v Indii. Jaké to bylo? Jaká to byla zkušenost? V Nepálu. Jaká to byla zkušenost? Zajímavá. Prostě to se jako fakt jako člověk, který
já jsem měl v tu dobu 19, takže člověk, který 3 roky předtím ho začali bavit jako nějaký druhý pohlaví, začal poznávat se alkohol, řešil úplně klasické věci, co řeší prostě kluci a holky na sídlištích v Ostravě, řešil věci, co řeší prostě studenti střední školy, tak najednou prostě se objevil v Nepálu, prostě v podhůří Himalaj a nějak se tam jako snažil jako být. Kulturní šok byl obrovský, ty pády do té reality byly velký, byly mnohočetný, ale bylo to super, bylo to strašně super a vlastně jako na celý život jako podepisující se. Čím? Co ti to dalo? Asi... Když na to zpětně koukneš, myslím, jako čistě ty subjektivně, jako já jsem si z toho odnesl toho. Tak určitě jsem se pod... že mám jako jiný pohled na věci, které třeba mi přijdou jako podstatný. Jako v běžném, v každodenním životě, že se prostě jako, mě ani nenapadne se třeba jako pozastavit nad něčím, co si lidé, většina lidí jako pozastavuje, a to vůbec není špatně, že to dělají, tak se mu není špatně, že já to nedělám, ale podpis takovej, že to člověk v těch chvílích ani nedokáže jako poznat, proč to je, ale když nad tím přemýšlí, tak si říká, že je to asi z toho důvodu, co prostě zažil právě třeba v těchto krajinách, co prostě tam jak kdyby viděl. A když tam se setkáte prostě s dětma, kteří chodí do školy si odpočinout, vstávají ve 4 ráno a jdou prostě 5 kilometrů provodu a pak ji jako nesou zpátky a je jim dohromady s jejich mladším sourozencem 8 roků. A to je jedno z mnoha. Jo. Takže když vidíte tyhle ty věci a žijete tam, už jako já jsem to bral, že tam opravdu jako žiju, těch 6 měsíců, který jsem v Indii a v Nepálu strávil, já už jsem po těch 6 měsících ani jako nepotřeboval se vracet domů. A to byl takový ten moment, kdybych něco neslíbil, kdybych před sebou neměl jako Vánoce, který ještě pořád mám v sobě takový, to jako taková nějaká to, co se musí, to, co jako nějak jako má být a je to nějaký pravidlo, který se mě dotýká. Tak kdyby tyhle ty faktory neovlivňovaly ty mé další kroky, tak já jsem neměl potřebu se v tu dobu už ani vracet. Ač jsem předtím v průběhu té cesty třeba jako trpěl a chtěl jsem zpátky, tak ten člověk mě to tak nějak jako dostalo někam, kde si myslím, že to fakt jako navždy přepojilo ty spoje a hotovo 20, no. A teďka jako s tím žijí. V Indii jsi skoupil batůžek a tím to začalo. Jo. No. To bylo super, protože já jsem prostě 3 dny zpátky jsem na to přišel. Že nejsem tramp, jakože bych o sobě mohl říct, že jsem tramp, že bych chodil každoročně na podlachy a zpíval u ohně a tak, ale jsem spíš si myslím jako duší tramp i protože jsem právě jako vyrůstal ve výchově dědy, který je bývalý náčelník jedné trampské osady a viděl jsem vždycky nějaký kožený prvky vždycky na chatě, když jsme k němu jako přijeli. A brával nás občas právě do lesa, do lomu, kde právě ta tramská osada byla. A pro mě symbolika jako kůže byla vždycky taková ta, no kůže byla pro mě jako symbolika nějaký kvality, nějaký dlouhověkosti, něčeho poctivého. Přírodně měl jsem to spojený právě s tím lesem, s nějakou jako vůní, s nějakou radostí ze života, z přírody, z těch důležitých věcí, které teďka jako tak nějak oceňu. A proto, když jsem prostě viděl městečko, který bylo zaplněný tímhle s tím mým jako symbolem všeho toho, tak jsem samozřejmě úplně logicky chtěl si něco tak jako uzmout pro sebe a vzít si to zpátky do toho mýho světa. A tak jako člověk, který je batůškař, tak má nejvíc rád batohy, takže jsem si tam jako našel takový batoh, který jsem si chtěl koupit a vzít. No ale tím to neskončilo, tebe popadla právě myšlenka, že by se s tím batohem dalo něco dalšího ještě vymyslet. Jo, mi se to strašně líbilo. Já jsem si ten batoh nechal tam ušít, protože ten, co jsem zrovna si vybral, nebyl na prodeji, takže jsem přesně viděl přede mnou, jak mi to ten Ind, teď už kamarád Denis, šije.
A líbilo se mi to, že prostě takhle jako něco vznikne a já jsem prostě to v Česku nikdy jako nikde neviděl. Že by jako vznikala před mnou bota, batoh nebo něco takového, tak se mi to líbilo, takže jsem si to tak jako od něho koupil. Řekl jsem si, že to vlastně jako není úplně jako nedostupný finančně, že by se tam vlastně dalo i možná to nějakým způsobem nahodit něco ještě jako pro mě, aby mi zůstalo a mohl jsem to poskytnout někomu jinému. No a tak jsem si teda dovezl ten batoh, vzal jsem si od něho vizitku a za 2 roky jsem tu vizitku našel a napsal jsem e-mail. No. Potom, co jsem dva roky ten batoh nosil, já jsem se pak tehdy zúčastnil ještě další cesty, to už byla třetí, protože ta Indie s Nepálem byla druhá, třetí byla po jihovýchodní Asii, 3 měsíce jsem stopoval vlastně Tajsko, Kambodža a Vietnam. A to jsem skončil, když mi bylo 21, vrátil jsem se a řekl jsem si, že je pravý ten čas, jak už se nevracet domů za maminkou, ale už se vracet třeba případně někdy v budoucnu někam do svýho nebo prostě zpátky se vrátit na své vlastní nohy. Takže jsem se přestěhoval do mého velkého snu dítěte z Ostravy v tu dobu a to byla Praha, kde jsem prostě celý život chtěl prostě v budoucnu bydlet a být. Takže jsem si to splnil ten sen, přestěhoval jsem se do Prahy. Agnes znáš? Mhm, naše společná kamarádka. Tak, takže Agnes mi doporučila jeden kontakt, který byl paradoxně můj kamarád, kterého jsem znal předtím, Marcel Konečný, možná taky znáš cestovatele. Tak vlastně u Marcela jsem začal pracovat jako ve fototiskovém studiu, učil jsem se být tiskařem fotek. No a půl roku na to v Malý Garzonce v Praze jsem si řekl, že být zaměstnanec není úplně pro mě, že každý tady máme nějaký jiný úkol a že já zrovna nejsem ten, který by měl být ten pracovník. Ale spíše, že jsem třeba možná nějaký lídr nebo ten, který hlavně jako určuje dost intenzivně, kam ten den, kam ten týden, kam ten měsíc bude směřovat. A uvědomil jsem si, že pak, když chci zase jako začít cestovat a být nezávislý na tom místě toho setrvávání, takže potřebuji vymyslet něco jiného, než rok někde pracovat, našetřit peníze, pak dát výpověď, cestovat, pak zase něco najít, výpověď a tak jako dál. Tehdy v té garzonce nebylo nic jiného než ten batoh, takovýho, co by se dalo prodat. Byla tam ještě nějaká pračka od majitelky, ale tu jsem jako střelit nechtěl, takže tam to moc nebylo. A ten batoh mi vlastně přišel, že to je ideální nějaký subjekt, nějaký kousek, nějaký produkt, který bych já mohl prodat, protože vlastně jsem ho tady vůbec v Česku neviděl. Tenhle jsem typ zboží, tenhle jsem typ materiálu. Když už tak to byl cizinec, nějaký turista, který po Praze šel prostě s tímhle typem produktu, ale v Česku jsem vůbec obchod neviděl, že by něco takového prodával. Vždycky, když jsem šel třeba, když jsem znal kožené zboží, tak jsem ho znal divoký bík v obchoděku prostě, anebo nějaký jiná kožená galanterie, která za mě ale neprodávala věci, které bych si já, mladý člověk, prostě vzal kdyby na sebe, protože mi to vlastně tak nějak jako neladilo k tomu oblečení a tak. Takže jsem si říkal, že vlastně to je možná nějaká potenciální díra na trhu. Vůbec se nepřemýšlím nad tím, že by to nemělo vyjít, protože 2 roky jsem na ten batoh slyšel nějaký reakce, buď velmi pozitivní, anebo že se mi vrstevníci smáli, co to mám na zádech, protože ani ne úplně všem, to zase jako se dělo, když někdo nosí Adidas batoh prostě látkový, tak toho jako moc neuspokojíte tím mým produktem, protože to má trošku jinak hozené, což je taky v pořádku. No, takže zbuzoval nějaký vášně, takže já když jsem jako se rozhodl, že vlastně těch batohů koupím víc, kombinovaný s nějakýma taškama a peněženkama, takže vlastně jako to se jasně musí prodat. Zároveň v tu dobu jsem měl kolem se takovou. Jediná má komunita velká byla cestovatelská a ty lidi podobně smýšleli jak já, takže k tomu měli dost podobný pohled. Já jsem si říkal, že vlastně té komunitě to musí uspět. A tak se to vlastně začalo potom jako dít a dostávat a povedlo se. No. Já, když to budu strukturovat vlastně, takový ty jako
jak se různě v těch knížkách toho managementu a zakládání firem zdůrazňují určité body, tak já to budu říkat a ty mi když tak skoč do řeči, že tak to nebylo, jo? Nebo že to je jinak. Začal si pracovat s materiálem, ke kterému si měl od malička nějaký vztah. Že prostě vůbec to, že jsi začal jako prodávat nebo vymýšlel, že budeš pracovat s koženýma věcma, souviselo s tím, že ta kůže ti je prostě blízký materiál, máš ho rád. To znamená, předmětem podnikání je něco, k čemu máš prostě osobní vztah, co tě samotného zajímá, inspiruje, baví. Jo, vzhledem k tomu, že mám asi nejvíc, nebo ne nejvíc, naši zákazníci nás mají hodně rádi a mají třeba 20 produktů, takže, ale já jich mám třeba 10. Takže s ohledem na to, že já sám ty produkty nosím a nenosím už 6 let nic jiného, tak je to pravda. Jo. Cílem toho, proč jsi chtěl začít obchodovat, jako bylo vydělat peníze, ale cílem nebylo jako chci být boháč, ale chci cestovat, chci řeším způsob, jak vést svůj život tak, jak ho chci vést a k tomu teda mi pomůžou nějaké peníze, ale prostě ten primární cíl nebyl budu pracháč, koupím si fáro, ale byl prostě jak vyřešit, jak si nastavit svůj život tak, jak bych chtěl žít. Chápu to správně. Vyřešit existenční problém, abych jako mohl existovat. Abych neumřel hlady, no, jako takhle. A zároveň nebejt, jo, existovat a nebejt závislej na rodičích, protože já jsem tehdy, že jo, v těch 21 řešil to, jak na nich nebejt závislej, jak se uživit sám, takže postavit se na ty vlastní nohy a platit, co on potřebuje platit. Tohle je taky zajímavý, protože ono jako pomalu přibývá takových těch chlapů, kteří neřeší, jako že by nechtěli být závislí na rodičích, kteří naopak chtějí být závislí na rodičích. Mama hotel, být doma, co nejdýl. Jako jo, a já zase neodsuzuju to, já to vůbec těm lidem nevidím do hlavy, ale já to jako nechápu. Jakože prostě rozumím tomu, jak je to vůbec možné, ale fakt, jako tak prostě taky sám na sobě vím, že prostě spousta věcí, které teď mám zažitý, jako já nevím, styl chůze a koukání na svět, prostě tohle to jsou všechno věci, které můžu mít sobě podepsané z dětství vlivem někoho jiného, než bylo mě, tak takhle někdo možná má vlivem někoho jiného, než jsem o samého to, že potom jako mu přijde normální bydlet do doma ve 30 a jako OK, no. Ale musím říct, že já to sdílím teda taky ten tvůj pohled, že mně přijde, že jako součástí nějakého chlapství a možná to už jsou jako staré hodnoty opírat se o chlapství, ale mně to přijde, že to není staré, že to je pořád důležité, takže součástí nějakého chlapství je i postavit se na vlastní nohy a ukázat, že se o sebe umím postarat prostě. Takže je, jako to přijde taky v pořádku. Jako neodsuzuju někoho, pokud to je, rodiče jsou spokojení a chlapec je spokojený, že v 35 a 30 bydlí u rodičů, proč ne? Ale přijde mi přirozenější, tak já jsem z Brna do Prahy se vydal, když mě bylo 21. No, a taky mi přišlo jasný, že bych měl nějakým způsobem začít fungovat jako na svých nohou. A další bod u tvého podnikání, že jsi udělal asi tehdy i jako nevědomky, co jsi jako průzkum trhu, nebo už to bylo vědomě, že jsi prostě řekl, tak když bych to začal prodávat, jaký mám naděje na to, že bych obchodoval. A nebo jsi se tam tak cítil, říkal, nikde to nevidím, tak třeba to lidi budou chtít. Cítil, no. Jo. Já jsem tehdy ani nevěděl, co to znamená jako průzkum trhu. Já jsem jako policista s maturitou, takže já jsem tyhle věci vůbec jako, já jsem měl ekonomiku, já jsem neměl ekonomiku vlastně nikdy ani. A to je skvělý, že jo, to říkáš. Jo, ekonomii jsem měl v prváku na střední škole, no, na té policejní, takže jsem tak nějak jako, asi jsem měl jedničku, protože každý tam měl jedničku, to byl nedůležitý předmět, tak byly jedničky. Takže vůbec, já jsem nevěděl, já tyhle věci, ale určitý věci doteďka vůbec nevím, jo, jakože nějakou přesnou terminologii neznám, protože prostě to jsou přesně ty pojmy, které se nabiflíš v té škole a jsou ti k něčemu, protože pak se jako vyznáš a umíš ten jazyk vlastně toho daného odvětví, ale já to tak nějak jako já dojdu k tomu výsledku, ale mám to třeba jako nazvaný jinak. A další prvek toho, co jsi zatím vyprávěl, je, že jsi byl přesvědčený o tom, že to prostě chceš spustit, začít s tím a věřil jsi tomu, že to má, prostě, že to uspěje. Že ses nezdržoval tím jako a ono to určitě je blbý a já to, ne, prostě viděl ten cíl a šel si za ním. Tak já jsem neměl co jiného dělat, že jo, prostě super. Tak jako co jsem tam mohl dělat, jako jo, nevím, jako byl jsem v té Praze sám, měl jsem tady kamaráda ze střední, který tu začal studovat školu, já jsem tady začal pracovat, začínal jsem v práci od 10 do 5, takže dost podobné jako timeline toho dne, jak on, takže jsme spolu mohli jít v úterý prostě na dlouhou a být tam do 5 do rána a vrátit se a jít do práce prostě on do školy a propít celou noc. Takže to jsem mohl dělat, to jsem tak jako, to mě tak jako bavilo 2 roky třeba, no ale během toho jsem chodil do té práce, občas jsem jel do Ostravy,
za nějaký, když jsem měl nějaký peníze, protože mi toho moc nezůstávalo, když jsem zaplatil nájem a jídlo. Ale jinak vlastně jako já jsem neměl co jiného dělat a tak proč bych jako to nedělal, no. Skvělý. Dovezl jsi, ty jsi teda se ozval Denisovi do Indie a ti pošle nějaké výrobky? Jo, já jsem se mu zeptal, jsem se, jestli si mě pamatuje, že jsem ten a ten, že jsem si kam koupil tenhle ten batoh, poslal jsem mu fotku toho batohu a jestli si mě pamatuje. Že jsme se ho před dvouma rokama mluvili. A on napsal, že si mě pamatuje, a že co potřebuju. A vy jste se neznali, nic prostě a, takhle? Ne, tam jsme se viděli těch 6 hodin v té Indii, 2 roky jsme vůbec nebyli v kontaktu. Jeden e-mail, co potřebuju, a říkám, ty, tak jako já bych chtěl nějaký produkty, nemáš nějaký fotky, mám tady na to tyhle ty peníze, tak bys mi to mohl poslat, já to tady jako prodám a z toho, co mi zůstane navíc, tak pak koupím jako těch produktů víc. Tak mi to tak nějak jako úplně jednoduše dávalo smysl, že vlastně, abych mohl, že tam potřebuji mít nějakou marži. Tak a fakt takovým jako jednoduchým způsobem jsem chtěl točit ty výrobky a v tu dobu jako sám, protože jsem v tom nikoho neměl, neměl jsem žádný jako peníze od nikoho, takže jsem věděl, že mám 10 000 korun a že s tím mám jako začít. No ty jsi mu poslal peníze dopředu, jo. A on ti pak poslal, takže ty jsi mu prostě uvěřil, řekl jsi, třeba to klapne. No. A poslal všechno, co jsi tehdy měl, 10 000, do Indie. No já jsem 3 měsíce na to šetřil, protože já jsem tu přišel, neměl jsem vlastně jako žádný peníze, mamka mi koupila s tátou, to byl takový ten, to byl ten vklad do toho, to co jako kromě teda toho, ty lásky a ty výchovy, tak v tu chvíli, to, co jsem do toho života vlastně dostal v ten moment, tak bylo, že jsem vlastně, že mi koupili madrace, já jsem bydlel v garzonce, a měl jsem vlastně, ona měla 18 metrů čtverečník, takže menší než tohle studio poloviční, a měla jakoby mezonet, takže na vrchu se nedalo ani postavit, takže úplně blbost, aby tam byla postel, takže stačilo na tým dřevěnou mezonetu mít položený 2 madrace, takže madrace mi koupili, komodu, víc jsem do toho bytu stejně nedal, IKEA stoleček, a to bylo všechno, co jsem vlastně jako tak nějak jako dostal, ale vlastně neměl jsem žádný peníze na nějakou útratu, dostal jsem výplatu, z toho jsem zaplatil 65% nájem. No a zbylo mi nějakých 8 000 korun, ne, 10 000 korun. 5 000 korun jsem si dovolil teda jako odložit bokem na útratu měsíční, že na jídlo a na všechno, jako na pivo, na jeden časopis měsíčně. Forbes jsem si tehdy kupoval. A on zrovna začínal v tu dobu, myslím, že dostali licenci, to bylo pár let, třeba 3-4 roky. No a zbytek těch 5 000 mi teda jako zůstalo. To byly ty peníze, na které jsem nechtěl sahat a chtěl jsem si teda jako za těch 5 000 každý měsíc, 6 měsíců jako šetřit a za 30 000 odjet pak na cestu. Ale vydržel jsem to jenom 3 měsíce. Něco jsem utratil, takže bylo mi 10 a to bylo na to podnikání. Mně se moc líbí, jak to celé říkáš. Tak ono, ty takhle o sobě postupně prozrazuješ vlastně způsob svého uvažování. Byl jsi zvyklý počítat svoji útratu, svoje peníze. To nevím, kolik lidí řekne, 65% mého příjmu stál můj nájem. Jo? Prostě byl jsi zvyklý to počítat, strukturovat. Byl jsi zvyklý dát si nějaké cíle. Nemáš problém říct takovém, došel jsem k tomu, že jsem spíš přirozeně líder a chci o těch věcech rozhodovat. Taky mít tu odvahu sám o sobě přemýšlet tak a říct, ale teď já jsem takovej a já chci toto, tak proto něco půjdu dělat. To jsou všechno určité ty ingredience, ze kterých se pak uvaří projekt, který pak směřuje k cíli. Jo? Že to všechno o tobě vlastně vypovídá, to všechno jsou ty inspirující prvky. Tak jo, tak a teď můžeme povídat, jak jako pořád dokola přišly výrobky z Indie, ty jsi je prodal, něco zvydělal, poslal jsi to zase do Indie, oni ti poslali víc věcí a takhle to šlo dokola. Tak to nebylo, no. Tak to nebylo, protože tenhle můj naivní plán, no to všechno bylo naivní, ale něco z toho vyšlo, tak vlastně se ani nezačal realizovat, jelikož měl jsem ty výrobky měsíc doma a měsíc jsem teda jako tak nějak jako přemýšlel, co s tím jako udělám. Chtěl jsem si založit jako ten e-shop, platit, tu dobu byl ShopTet, už platit, já nevím. Znám Mirka Uděna. To je další velmi zajímavý podnikatelský příběh, plánu, že ho sem chci taky pozvat. Plánoval jsem prostě, já nevím, za to zaplatit 1 000 korun měsíčně, aby to mělo úplně ty základní funkce. Sám, protože jsem měl rád focení, tak jsem si sám plánoval fotit ty fotky. Nevím, hodit tam fotku, cenu, popis produktu, zaplatit poplatek ShopTetu. A tak jsem tak nějak počítal, že to bude ten e-shop, který pošlu jako link na ty mý sledovatele na Facebooku, kterých v tu dobu bylo, já nevím, 5 000.
a tak mám tady tyhle produkty, kupte si to, jak mi přijdou peníze. Chtěl jsem si koupit další jakoby v Indii, abych to tak mohl točit. Neplánoval jsem, že by mi něco zůstávalo, protože jsem si furt držel tu práci, ale u té práce jsem chtěl vlastně jako stavět nějaké to podnikání. To byl ten plán, který jsem chtěl začít realizovat. No a v tu dobu, kdy už jsem jako už chtěl to vlastně jako postupně odškrtávat to tudučko, tak mi napsali e-mail Vasky, což jsou kožené boty ze Zlína, a majitel Václav Staněk, můj kamarád a teď už i společník, protože Vasky mi napsali s tím, že mě znají jako cestovatele, že oni tehdy měli rok, přesně tu dobu, nebo rok a dva měsíce, a že chtějí začít dělat marketing nějaký větší a že by chtěli mít jako influencery, což tu dobu ještě ani, to snad ani nebylo. Jo? Instagram v tu dobu byl fakt jako albíčko fotek a ještě to tam nebylo. A kdo byl influencer, tak se tak nenazýval, ale byli ti na Facebooku. Takže jakože jsem známý cestovatel a že oni to chcou dávat jako mezi cestovatele, takže bych jako dostal každý čtvrt rok boty a mohl by tím dělat reklamu. Tak mi napsali, sešli jsme se v Praze a já jsem zatím viděl ty boty zadarmo. Každý čtvrt rok a prostě fotka na Instagram nebo na Facebook mě nic nestála. Tak si říkám, tak jo, tak budu mít boty zadarmo, tak do toho jako půjdu. Líbily se mi, takže jako win-win, úplně super. No a během toho rozhovoru mi právě ten Zdeněk, který takhle vlastně pro toho Vaška pracoval, říkal, že jestli mám nápad na nějaký vlastní projekt, takže Vašek zrovna teď jako by chtěl něco dalšího dělat než jako Vasky a chtěl by se někam dále posunout. Takže mám jako říct, že můžeme hodit s Vaškem řeč. A v tu dobu nevěděl ten Zdeněk o tom, že mám měsíc doma ty batohy. Já jsem je tam měl, zavolal jsem tátovi, říkám, tati, tak jako mám tady jako možná... já jsem počal s tím, že už jako mám nabídku, že půjdeme spolu podnikat, přitom ten Vašek o tom ještě ani nevěděl. Jo, jo. Říkám, mám tady prostě jako možnost, že se spojím jako s klukem, který má hezký e-shop, mi se líbí ty fotky a tak, a líbí se mi, jak má ten e-shop, to je jako super. Tak vlastně co na to říká, že no už to nebude jako tvoje, no a říkám, no ale nemám žádný ty peníze, nemám jako ty zkušenosti, on už tady jako rok má nějaký e-shop vlastně, tak on už určitě něco bude vědět, tak co s tím, a říkám, no to si musíš promyslet, takže jsem měsíc promýšlel a tak jsem pak jako ten napsal Zdeňkovi, že mám plán, že Vaškovi poskytnu moje produkty na to, aby on mohl mít na svých modelech na dalším focení něco hezkého tím modelem, aby mohl mít na zádech. A že je to prostě pro něho služba, že on bude mít jako hezký fotky s hezkýma batohama a mě pak jenom pošle ty fotky a já si ty fotky jako dám na e-shop a budem prodávat. Přišla mi zpráva od Vaška, že by se spíš chtěl potkat, že by jsme mohli ty batohy jako začít dělat jak kdyby společně. Jo. Tak jsme se potkali, vymysleli jsme název a při dalším setkání jsme už byli v Holešově a zakládali jsme firmu. I se Denkem, který nás propojil, jsme byli tři. Důvěra v cizího člověka vlastně, jak v Indii, tak v Čechách. Ochota dělit se, to je další důležitý projekt, protože už to nebude teda celé moje. Ten svůj unikátní nápad někomu nabídnu. A každý, když začíná, tak má pocit, že má unikátní nápad. A jak se ukázalo v čase, tak unikátně. Takže důvěřovat, to znamená být i připraven na to, že tě můžou obelhat, že tě můžou obrat, že to nemusí vyjít. To jsem ne to. To jsi prostě neřešil. Ne. Jo. To nenapadlo, no. Dobře. Ochota dělit se. Jo, protože tak já jsem to fakt neviděl, jako já jsem neměl vizi, že budu milionář a tak, proč? Takže já jsem chtěl jenom, aby ten nápad se zrealizoval a jakou cestou k tomu dojdu, tak jsem prostě jako využil prostředky, které mě dostanou k tomu cíli, který byl. A ten cíl byl vytvořit značku a mít jako značku jako tadyhle těch produktů. No. A vlastně jako ty prostředky se jako nabízely. Tam to byl ten ShopTet, tady byl Vašek vlastně, který tam do toho může dát nějaký jako podnikatelský know-how. A tak nějak jsem sbíral vlastně ty různé jako cihličky, které měly jako postavit ten cílový projekt. Takže to bylo vlastně to proč. Takže tam nebylo proč vlastně peníze a jak nějaký jako dělit se a takhle, tak to z toho to tam nebylo vůbec. Dobře. Nás by to nebavilo, to jenom přeprodávat. Tehdy jsme se prali jako vlastně jak s tím jako naložit, jo, chceme vytvářet vlastní design, ale zároveň jsou tu produkty, které vlastně za které bychom se podepsali, které jsou super.
No, že se omlouvám, že jsme si prostě jako ukosli velký sousto. Tehdy jsem si uvědomil to nejdůležitější, že jsem si měl uvědomit, že a pak, když chci, aby ta firma rostla, tak ten nejdůležitější úkol je, aby nebyla závislá na mě. Stačí vykročit, ideální čas neexistuje za mě. To je pro dnešek vše. Kompletní znění a bez reklam najdete u mne na www.herohero.co/Petr Horký. Mějte se krásně, ahoj Petr. Partnerem tohoto kanálu je společnost Golden Gate.